Tyjo, to je ohromý. Hele, už je tady. Nechce. Podívej se, jak je to velký to letadlo. Tady mu potrví, hele, protitah zapne, protitah. Tyjo, no. Žral tohle kamaráde. To je hustý, co? To je velký, protože se to má dvě paluby. Možná tři paluby, v jednom jezdí psi a... Je to malý proudový motor vzadu v ocasu letadla, takže kdyby vám někdo řekl, že tohle letadlo má pět proudových motorů, tak bude mít pravdu, že máte čtyři motory na křídlech a pak ještě v ocase máte další malý proudový motor, ale ten vám vyrábí pouze elektrickou energii. A v tuhle chvíli teda musí běžet vzadu to APUčko, aby letadlo bylo poháněné elektřinou, aby tam nezasly světla a podobně. A až se tady těm pánům podaří vymotat ten kabel, tak piloti budou moci přepnout na zdroj té pozemní elektřiny. Tak jinak s těmi nástupními mosty, ty nástupní mosty řídí fyzický člověk, v každém tom nástupním mostě je řidič toho mostu. A je to opravdu milimetrová práce, abyste tam neurvali nějakou anténku, abyste najeli přesně na ty dveře a zároveň musíte doufat, že i piloti vám s tím pomůžou a že najdou co nejpřesněji na ten žlutý kříž, na to místo, kde oni mají přesně s tím letadlem zastavit. Jinak kdybyste se divili, jak ti piloti vědí, kde přesně mají zastavit, tak tady na zdi, oni mají vždycky ceduly, a ta cedule je zachytí senzorem a ukazuje jim, kolik metrů a pak i desetin metrů jim vlastně zbývá do toho přesného zastavení.